už létáte pravidelně nebo jen občas na dovolenou, je možné, že jste tyhle kluky už potkali. Jen o tom nemáte tušení. O kom je řeč? O našich strážcích nebes, oddělení doprovodu letadel, kteří jsou známi po celém světě pod označením Air Marshalové. 20. výročí založení této speciální jednotky cizinecké policie je důvodem vám je představit, i když dost anonymně. Po 11. září 2001 následovalo výrazné zpřísňování bezpečnosti v letectví, ať už na letištích, tak samotných letadlech. A důvod byl jediný – zabránit podobným útokům. Tento nelehký úkol plní od roku 2004 právě naši Air Marshalové. Můžete je potkat na palubách letadel, kde zajišťují bezpečnost cestujících, posádky i letadel samotných. V utajení působí na vybraných letech nebo eskortují nebezpečné osoby. Umí včas a efektivně reagovat na specifické situace tak, aby nikdo nevyužil letadla jako zbraně nebo například nenarušil let agresivním chováním. Ve spolupráci s agenturou Frontex také zajišťují návraty nelegálních migrantů do jejich zemí. Za 20 let si Air Marshalové z oddělení doprovodu letadel vybudovali vysoký kredit u pracovníků leteckých společností i mezi kolegy z jiných zemí. Nemyslím si, že je v Česku skupina lidí, která by měla nalétáno více kilometrů ve vzduchu než právě tihle pánové. Myslete na to, že naši strážci nebes v letadlech mohou být a ač je nepoznáte, jsou vždy připraveni zasáhnout.